Tak proč ne? Tak když už chtějí, abych se jmenovala Krnda, no tak budu Krndou. Jsme jako pořád zaplatili, vy jste si to neohlídali, ty tunely, když tam pokládáte kabely do mokrého prostředí, tak to jsou potom jako debilové. V první řadě odpovídám na otázku, že, a už jsem si odpovídám tou knížkou na otázku, že kolik máme psychopatů v politice. Vítejte na lifey.cz v pořadu na kafíčko. Vážení, na primátorském křesle v Praze, pozor, v Praze, bylo více než 80 mužů a jedna jediná žena. A ta žena je právě teď na kafíčku. Adriana Krnáčová, vítejte, Adriano. Děkuju, děkuju. Teda opravdu, hleďte, nedá se začít jinak než tím, že jste nám takhle šefovala tady v Praze. A ona Praha, oni všichni na nás nadávají, jo? Já tím, že jsem z malého města z východních Čech, z Hořic, tak já ty řeči o Pražácích znám jako velmi dobře. Ale zase je tady desetina národa, že? A kolikže vyděláváme na HDP? 28%. Jako, skoro 30%. Ona ta Praha teda asi, jako to nebyla malá funkce, co jste měla. Jak vám tam bylo? Někdy dobře, někdy špatně. Záleželo na tom, co se řešilo. Když se řešila politika, tak mi to s našimi kolegy moc nešlo. Ale když se řešilo například rozvoj města, anebo muselo se něco udělat, tak to bylo super, protože to jsem konečně viděla nějaké výsledky a to ten se probudil ten manažer ve mně a to se už dalo řešit. To mě bavilo. Nicméně, takhle, když se vrátím úplně do minulosti, tak to nevypadalo, že budete jednou naší primátorkou. No, ta rozena v Bratislavě, to do Prahy docela daleko. Přes Brno. No, ještě navíc přes tu D1, to není lehká cesta. Rodný jazyky, teďka vycházím z Wikipedie, já vím, že to není dobrý zdroj, jo, jasně, ale prý uvádíte, že rodný jazyk je maďarština. Němčina. A němčina. Němčina, maďarština, ano. Jo. A slovenština taky, tak, ale tak člověk, když mu chodil do školy, tak se musel naučit slovensky. Jo. Ale originálu ano, němčina, primárně němčina, sekundárně maďarčina, terciálně slovenština. Jasně, no, ale jo, a zase, a skončila jako primátorka v Praze. Takhle, v Praze jsme všichni naplaveni. Já si taky myslím. To zase pozor, jo, ale jako ze Slovenska míň, no, ale teďka, když jste byla malá, tak asi primátorku jste nechtěla dělat, že jo? Co jste chtěla být? Já ani nevím moc, já jsem neměla nějaký vyhraněný zájem extrémně, že například jako učitelka nebo zdravotní sestrou. Vůbec ne, já jsem strašně četla všechno, jako nevím, já jsem hodně četla. Jo. No dobře, no ale tak třeba, nevím, princezna, kosmonaut, popelář, takový ty klasický. Ne, když jsem už byla větší a když jsem se chtěla rozhodovat, co bych chtěla být, tak jsem chtěla být vědkyní. Jo. Už jste mířila rovnou takhle. No, protože jsem si, jak jsem teda četla všechno, tak několikrát jsem to už jako i povídala o tom, tak mě nadchl životopis Marie Curie a jak prostě pro tu vědu jako byla schopná i jako prostě zemřela, protože prostě byla tak do toho zapálená, konec konců vymyslela polonium, rádium. Takže byla první ženou na Sorboně, profesorkou, Nobelova cena. Jo, prostě mě to fascinovalo, že v tom těžkém prostředí přece jenom byla ženská, která si řekla, a já to dám. Jasně, takže vy už v tu dobu jste mířila vlastně do vod, který trošinku tak nějak jako opanovali muži. Žen tam je méně, ta věda je taky jako poměrně dost mužská. No, maminka tak řekla, že prostě vědkyní nebudeš, protože se pak nevdáš. Což teda při vdávání nebyla moje prioritou, ale prostě skončila jsem potom na univerzitě na nějakým jiným předmětu. No právě, a to mě mate, jo. Já když jsem si na Wikipedii přečetla, že filozofická fakulta ano. je za vámi a obor, který je de facto umělecký, z historika, tak hleďte takhle, jo, a trošinku... Víte, jak vypadají normálně kunsthistoričky a co to je za sortu lidí? Já to myslím jako v tom nejlepším slova smyslu. To jsou ty dámy s rozevlátými šaty. No ne všechny. Jo, s těma šperkama. Počkej, to možná tady. Jo. Ale tam v tom zahraničí, když jsem se nejvíc pohybovala, tak tam to bylo v černém obleku s lodičkama a prostě pracující v muzeu. Jo, jo.
Jo, aha, tak vidíte, tak já jsem se potkala s takovýmhlema, no, tak rozevlátejím vám výlama. Jo, tak já jsem spíš jako tendovala k tomu organizování těch výstav, nežli sezení v hospodách a diskutující o tom. No. Ačkoliv jsem psala tady o tom, samozřejmě o výtvarném umění, ale moje domena byla spíš ten management. Jo, vy jste potom i vystudovala v Americe, že jo? Ano. No, já se stále držím toho, že překvapujete, jo? Že vědkyně, umění, potom MBA, mimochodem váš oblíbený výtvarník. Je Mark Rothko, anebo tenhle Jackson Pollock. Pollock, jo. Pollocka znám. Já jsem se specializovala, potom jako více jsem se zabývala americkým abstraktním výtvarným uměním, takže teda malbou hlavně. A jo. A samozřejmě u nás taky mám několik oblíbenců. Jo, jo, jo. A máte i takový obrazy? No, Pollocka na toho nemám. A na Rothka taky ne. Aha. Ale to jsou, to ani, prostě to je v milionových jako částkách, tisících muzeí. Víte, já tak jako tajně sním o tom, že jednou někde najdu takový ten zaprášený obraz, který nikdo nechce, protože... Tak prostě, sníte dál. Počkej, on právě bude nějaký takovýhle. Jo, doufám, to tak jako, ale, já vám to přeji. A děje ale, se to, ale vidíte. Máte tak čas. Velké zdi? Protože to jsou takové velké formáty. Ne, ale tak Renoirek menší. Nebo, jo, malý Renoirek. No, tak malý Renoirek přece nevadí, ne? Já vám to přeji. Zavolejte mi pak. No já to nepoznám, já bych právě potřebovala, že by někdo řekl, prosím tě, ale to vůbec nedávej takhle do rohu, to je zajímavý. Pamatuju si, že jednou, když jsme měli galerii, tak přišel nějaký pán a přinesl nějaké kresby. Aha. A byly hodně staré tedy, jako, a myslím, že jsme objevili nějakého jako zašitého Rembrandta. Jako kresbu Rembrandta, hezké, no. Takže to bylo to strašně dávno už, ale aspoň teda jeho školu, teda se mi tam ukázala nějaká a ta kresba. A rozklepe se takhle tomu odborníkovi úplně srdíčko a tomu sběrateli, určitě. Jo, tomu určitě, tomu sběrateli, ale... určitě. Odborník jako prostě se diví, jak je možné, že toto už dávno není nějak jako zdokumentováno. A je takových děl hodně, myslíte? Já nevím, jako možná v nějakých rodinných sbírkách, které nejsou ještě úplně zdokumentované, možná ano, ale neumím si to představit, jako, že by teda náhodou, to jenom tak, že vám se to stane, že přijdete na tu půdu a tam najednou objevíte něco zásadního, tak to ano. Jo, jo. Ještě se trošku bojím, že i v našich jako zeměpisných šířkách nám asi tohle to tak úplně nehrozí, že bychom objevili nějakého starého mistra. To si nemyslím. To jo, kdysi dávno, prostě ta cirkulace těch výtvarných děl byla celkem veliká. Aha. A ten papír jako byl přenosný taky celkem dobře. Možná, že se najde něco ještě, ale já tam se nepohybuji v té oblasti. Ne, to je dobrý, to já jsem jenom chtěla uklidnit, že se to stát může, protože může. Občas mě to tak jako mírně navnadí takováhle zpráva. Koupil si v bazaru prostě nějaký starý ušmudlaný obraz a het. No a možná, že pod tím, jako pod tou malbou, může být ještě nějaká pod tím malba. Jo? Že, a to prostě, kdyby náhodou, to se taky stává někdy, že se přemalovávaly obrazy a potom pod tím se dá leze objevit nějaký skvost. Takhle ale neskoušejte to doma, protože to byste si mohli zničit taky všechny obrázky. Jo. A už by to zase bylo na vás. Ne, to určitě ne. Prosím vás, na Wikipedii ještě píšou, že máte přezdívku, kterou sama používáte a ta Krnda. Přezdívka je Krnda. Mm-hmm. Jako vážně. Mám to dokonce jako heslo někde, nebudu říkat, kde je. Já jsem si myslela, že to je jako nadávka Krnda, že ze to někdo začátku na vás... to myslím si, že i byla míněna jako nadávka, protože ten šovinistická parta mužů si asi neuměla dobře představit, že bych tam seděla na té radnici. Takže se předháněli v tom, jaké přezdívky si vymyslí na mě. Aha. Tato zůstala, protože se to každému líbilo, že je to takové hnusné. Že? A pak jsem se já jsem s tím nějak srovnala a říkám si, že tak proč ne, tak když už chtějí, abych se jmenovala Krnda, no tak budu Krndou. Tak musím říct, že tím jste mě dostala, když jsem si přečetla, to je bezvadný. Taky jste mě dostala, když jste o nás Pražácích řekla, že jsme spovykaní. O nás Pražácích jako i o všech, teda včetně mě. No, takhle, musím se přiznat, že do té doby jsem slovo spovykaný nepoužívala, ne. Takže jste mi ho tak nějak jako připomněla. Tak to jsem ráda.
Rita Krnáčová vůbec třeba metrem, jako zná to? Jezdila jste? Mohla jste vůbec takhle třeba tramvají v té době? No já jsem jezdila běžně. Jo, a vy jste se nebála? Čeho? Takhle, jako já nevím, jestli to víte, a vy jste nebyla úplně moc oblíbená, třeba u taxikářů nebo tak. Jako. U taxikářů, tak jsem nejela taxíkem, ale myslím, no. Že taxikář nejede metrem. Takže... No to nevím, no, tak možná ten, co skončil už. No dobře, takže jste se nebála, jezdila jste normálně metrem. Uh-huh. Jo, a byli jsme teda spovykaní. Myslíte, že nám to zůstalo? Já si myslím, že do určité míry to zůstává každému obyvateli velkého města. A prosím vás, jo, já ještě, protože jste tam byla, tak vy budete vědět, jak se to dělá. Já jsem třeba bydlela v ulici Trojská, to je hrozně krásná ulice, mimochodem, jo. A teďka, nejdřív nám tam dělali tramvaje, jedny prázdniny. Další prázdniny přišly a říkali, musíme překopat elektřinu, zase nás zavřeli. Ano. Ale další prázdniny přišly. Plyn. Buch. Ano. A z další prázdniny musíme napojit na Trojský most, že jo, protože se postavil tunel. A my jsme furt měli takhle rozkopáno. A teďka zase byli na Vinohradech, tam nám jako furt kopou tu rumunskou. Heleďte, ono se to nějak neplánuje dopředu, tyhle ty věci? No, plánuje se to, no. Jenomže ty firmy spolu moc nemluví. Aha, já jsem si to říkala. Jo, asi. A já jsem teda, musím říct, že... Dá se to skoordinovat, jenomže na to potřebujete mít hodně energie a musí tam být je taková vůle to koordinovat. A ta vůle tam nebyla, jo? Protože jak je fragmentované to politické prostředí, tak ty firmy, ty městské firmy vždycky spadnou pod někoho jiného, to znamená tři firmy tomu, aby nikdo nezůstal jako ošizen, žádná koaliční strana, tak vždycky to tak je nějak rozdělené. No a ne každý, který má pod sebou ty firmy, má manažerské kvality jako jasně. Na vysoké úrovni, takže většinou ty firmy ani neřídí, ale nedává žádné pokyny, nebo nezajímá se o to. Takže zůstává to plápolajíc jako někde jako takže v prostoru a já jsem byla neoblíbená strašně kvůli tomu, protože já jsem je vždycky volala do ty kanceláře, já jsem řekla, prostě budete to dělat spolu, jo. Pochopitelně oni se nemuseli někteří vůbec, někteří se myslím, že v průběhu celého jejich funkčního období, alebo možná i několik dalších let vůbec nepotkali, což považuji taky za zvláštní. A někdy to šlo, ale museli jste vyvinout celkem takovou jako sílu, za což potom samozřejmě jsem dostala několik krn zase. Dostala jsem několik krnty, ale dobrý. No. Musím říct, že jste mě ještě dostala jedním prohlášením, které taky se s váma táhne. Ano. Omlouvám se, nebyl to jeden debil, těch debilů tam bylo víc. A to si, zase hezky. Zatím si stojím. Zatím si stojím. Já jsem v životě neviděla vyjednávání o dokončení toho tunelu v takom duchu, vůbec jako vyjednávání jakékoliv, kdy prostě dodavatel nechce, prostě nejenom jeden nechce a chce stále více peněz a prostě nikdy nechápete jak, když všechno jsme jako zaplatili, vy jste si to neohlídali, ty tunely, když tam pokládáte kabely do mokrého prostředí, tak to jsou potom jako debilové. Jo, ale díky za to, my jsme si to taky mysleli, nečekali jsme, že to řeknete vy. No, tak mluvím jako za Pražáky. Jo, jasně, tak někdo to musel říct, ne? Nicméně, vy jste k primátorství přišla trošinku jako slepá k houslím, jsem pochopila úplně. Z vašich rozhovorů. Ano. Vy jste doufala, že nebudete zvolená, jo? No tak, a to není úplně ten nejlepší job, který někdo může chtít, upřímně, jo? Já toto není, ani nebyla moje nějaká prostě vysněná pozice. Prostě ten ministr má přece jenom troška více pravomocí, protože je to pyramidální struktura. Tady máte plochou strukturu, vy jste jeden mezi ostatníma, no a musíte se s nima domluvit, a když se nedomluvíte, no tak potom dopadnete jak primátor Hřib. Jo, kdy stojí sám voják v poli a říká, já jsem o ničem nevěděl, to nejsou mý radní, ty jsou sami odpovědní a já jsem jenom primátor a nic víc. Tak to teda nevím, ale tak za mě to bylo tak, že jsem o všem chtěla vědět a v podstatě jsem o všem chtěla vědět do hloubky. To znamená, že nikdo se mi moc jako nevěděl. A šlo to vědět jako šlo o všem? Šlo to. Prostě bylo to náročné, prostě musel člověk přečíst bambilion jako dokumentů a poslat své lidi, aby se nějak dovídali nějakým jiným způsobem to, co chcete vědět. Jo? Tak prostě jak se šeptá v těch
v těch chodbách magistrátních. No, právě, no. No to jsem potřebovala ty zvědy tam, jo. Takže ty zvědy vždycky něco přinesly. Si představte jako to jako něco jako válka o trůny, to je strašný, jako Game of Thrones. No, takže je to takové něco, to velké společenství, kde jde o hypotetickou moc a v podstatě tam jde jenom o prachy. Ano. To si tak my dole proletariát myslíme, my v podhradí. To bohaté město, já jsem držela prostě kasu a jsem nedala a to byl problém. Vy jste kromě kasy držela ještě i klíč, ze sedmi. Ano, jeden ze sedmi. To jsem se vás chtěla zeptat, hele, kde jste ho měla? Jako, že v trezoru. Jo, v trezoru a doma nebo ne, v kanclu? Ne, v kanceláři. A kolikrát jste to otevírala takhle ty? Já si myslím, že třikrát. Třikrát. Mm-hmm. A bylo to i v době, kdy pan prezident měl virózu? Ne, to ne, myslím, to že dala. Těsně poté. Jo. No a jaký to je, ty originální klenoty? Je to krásné samozřejmě, jo. Je to úžasné, nádherné, to prostě je to fakt skutečně taková jako projev toho majestátu. Ale tak klíč je klíč, no tak a nesmí, to je normální rituál, jak se to tam strká, jak se to tam otočí, no tak... Ne, promiňte, mně se to strašně líbí, to já bych taky chtěla jednou zažít, ale zase, když vás tak poslouchám, tak ta přidaná hodnota k tomu, jakože to primátorství a tak, to asi... No, když si někdo libuje v tom, že musí neustále v televizi odůvodňovat chyby někoho jiného a nemáte tu možnost to nějak zásadním způsobem změnit, tak ať jdou do toho. Je to tak, že byste do toho podruhý nešla? Ne. Ne. Dobře. Rychlá odpověď. Ne. Kolik žen bylo kolem vás v té době na magistrátu? Já jsem měla naštěstí kolem jako bezprostředních spolupracovníků jsem měla hodně žen, protože já jsem celý život jako spíš zaměstnávala ženy, protože když chcete, aby se něco udělalo, tak jako to udělají holky a když chcete, aby se o tom kecalo, tak, jako, tak si zanajměte chlapa. A za to takže... nás zavřou, teď jsme nekorektní, jo? To mě ale úplně jedno. No povídejte, takže, jo? Takže jako většina vás ono to... No, ale jako vy se podívejte, kolik lidí tam v podstatě v té politice se prezentuje mužů a žen a co říkají a jak to říkají a na tom magistrátu to máte stejně tak na tom zastupitelstvu, takže já jsem nabyla takového dojmu, že je lepší jako mít kolem sebe schopné ženy, než hromadu chlapů. Mm-hmm. Říká se, že ženy jsou hysterický, ale emocionální. Ne, nejsou? Emoce patří k životu. Já si myslím, že emocionálně jsou i muži, ale prostě mají nějaký jiný způsob projevu. Já si myslím, že některý muži jsou ještě více emocionální než ženy. A není to úplně dobře. Já si nemyslím, že ženy jsou hysterické a priori, jako známý hysterické muže. Vy taky určitě z politiky znáte hysterické muže. Že? A nejen z politiky, ale tak, no, teď jsme zase nekorektní. No, vraťme se k těm ženám, protože já si myslím, že právě politika je strašně takový jako patriarchální území. A že jste to asi neměla úplně lehký. Jak se s tím tak nějak jako dá žít? Jako sekala jste ty chlapíky, měli šovinistické poznámky, jo. Bylo to tam? Určitě, dokonce i na zastupitelstvu měli šovinistické poznámky. Jo. A to bylo úplně v pořádku tehdy. Nikdo se mě nezastal, nikdo prostě se nebránil, mě nebránil proti tomu. Já jsem moc se nemohla, já řídím schůzi, takže já jsem moc do toho, to je podobně jako v parlamentu, já nemůžu moc do toho mluvit. Já jsem byla celkem překvapená, že ta míra toho neuznání vůbec ani nedávání šance vůbec tomu člověku, aby se projevil. Pak jsem si na to zvykla, pak jsem začala být taková jako oni a pak jim to začalo vadit. Je to tak, že tady to je jinak než třeba v Americe, kterou jste zažila? Nevím, já jsem v Americe nebyla nikdy v nějakém zastupu nějakých politických funkcích a tam je ta politická korektnost troška dál, ale nemyslím si, že je úplně dobře. Zase mám spíš troška zkušenosti z těch německojazyčných jako zemí a tam se umí jako lidi k sobě chovat. Tady se moc chovat neumí. No, my se to učíme, no. Tak no. Třeba se to jednou naučíme. Jo, ale tak zase na druhé straně mě vadí to, že v té polarizované společnosti teďka místo toho, že bychom se spojovali a navzájem si pomáhali, tak bum, tak znovu začneme polarizovat a prostě rozdělovat tu společnost, zda už je to ve městě, alebo je to v státě. A to je strašný nerozum. Evidentně to nebylo úplně veselý období.
No, tak to primátorství. To nebylo. Až na ten klíč teda. Že tam bylo strašně moc srandy zase na druhé straně někdy. Ale jo, taky jsou tam věci, za které vy jste vlastně, nebo na který jste hrdá, který jste vám podařili. Jo. To je třeba to náplavka. No, například, no. Co třeba ještě, pochlubte se. Jo, vůbec nevím, když Piráti říkají, že elektronizují úrad, oni to neudělali, prostě jsem překlopila jsem prostě připomínkové řízení do elektronické podoby, ale to už to nikdo nezajímá, protože je to tak daleko od toho občana. Ale prostě prostor před Národním muzeem, to je taky jako na mě rekonstrukce šlechtovky, postavili jsme čističku, já nevím, bambilion peněz do parku jsme investovali, do stromovky, jo, takže výstaviště jsme začali rekonstruovat, prostě vyměnili jsme tam ty, alebo teda spíš jsme požádali, aby odstranili určitá rodina kolotočářů, aby odstranili tam ty staré nebezpečné nástroje, přístroje a různé jako atrakce. Mm-hmm. No a aby se mohlo začít jako rekonstruovat, revitalizovat to výstaviště. Takže já si myslím, že jsme to udělali celkem dobře. Kdyby teda tato reprezentace nezastavila stavbu 511, tak myslím si, že abo nebrzdila, tak už jsme dál, už máme kousek dalšího teda okruhu. Takže to byly teda i jako dobrý věci, nicméně stresový období, bylo který vás stresový. Malinko vytrestalo. Malinko víc. Všichni víme, všichni tu kauzu známe a nezlobte se, že se k ní vracím, ne, ale myslím si, že to je tak jako zásadní věc, která vlastně se promítá i do dalších vlastně budoucích věcí, myslím tím za váma knížku třeba. Vy jste vlastně, po tom, co jste ukončila svoje působení na magistrátu, tak vám byla diagnostikovaná rakovina prsu. Mm-hmm. S velmi špatnou prognózou jsem pochopila. Ne úplně dobrou, ano. Kdy jste v sobě našla jakoby sílu, teď to vybojuju? Za jak dlouho, nebo hned stejně? A vy jste totiž taková jako rázná ženská, že mně přijde, že jako když vám to oznámili, že jste udělala dobrý, tak jedem a bojujem. Ne? Vůbec ne. Já jsem prošla klasicky těmi fázami, jako, které prochází asi každý, který dostane tu diagnózu. V první řadě je, prostě si to nepřizná, potom to odmítá, potom jako se postupně s tím směřuje a až pak začne jako bojovat. Aha. Takže jako na začátku to bylo fakt těžké. To bylo fakt těžké, jako já jsem měla tak stažený krk, se nemohla polikat. Bylo fakt, netušila jsem, že co bude, jako absolutně. Až pak jsem si uvědomila, postupně jsem k tomu došla, že prostě je to na mě. Jako musím začít pracovat se sebou, se svým vnitřkem, se svými pocity, se svojí hlavou. A byl to takový postupný proces, ale když jsem byla v chemoterapii, tak jsem byla koncentrovaná jenom na chemošku a hlavně na to, aby ten vetřelec byl zničen nebo zmenšen úplně. Měla jste tam třeba období, myslím třeba ze začátku, že jste si řekla, já se léčit nepůjdu, to nemá smysl. Ne, to neurčuji, vůbec ne. Nikdy. Ani mi to nenapadlo. Já jsem měla tak úžasnou onkoložku, paní profesorku Tesařovou, že kdyby ona řekla, že skoč z okna, tak skočím z okna. Já jsem si vůbec nezjistěvala nic na internetu o ty nemoci, absolutně nic. To je prej nejlepší cesta, nečíst. Jako já jsem byla tak v šoku, že jak je možné, že někdo, který se normálně zdravě stravuje, sportuje, prostě nepije, nekouří, prostě zdravý životní styl, najednou dostane tuto diagnózu. No a pak jako jsem si o tom přečetla, že proč to tak bylo, tak pak jsem zjistila, že vlastně je to takový, ta diagnoza je vlastně signál vašeho těla, že je v nepohodě imunitně, že prostě se něco stalo, dlouhodobé vystavení stresu, kde to tělo prostě nechtělo být v tom prostředí, já jsem ho nutila být v tom prostředí a nakonec prostě zareagovalo tímto způsobem. Jsem dostala takový jako ten účet. Jasně. Ale byl to vykřičník, protože se vám podařilo. Jo, povedlo se to zlikvidovat. Teď jste vlastně v té pětiletý kontrolní lhůtě. Jsem pětiletý. Objevila jste takové ty věci jako bylinky, akupunkturu. Pomáhala jste si něčím takovým alternativním? Ne, ale hodně jsem se zabývala tím, jak funguje váš mozek. Jak funguje náš mozek všech. Jako neurověda přímo nějaká? No, právě. Já jsem totiž dělala rešerši na druhou knížku, o které jsme se začátku bavili.
druhý díl toho prvního dílu, který jsem teda první knižku, co jsem napsala o magistrátní politice. Spupnost. O spupnosti. Hezký název. Ano, to, původně to mělo být jako hybris, ale pak mi řekl editor, že to jako, že spupnost je lepší. Děkujeme, no. No. A takže jsem dělala rešerše o tom, jak funguje mozek psychopatů. A pak do toho jsem dostala tu diagnózu, jak jsem tam pokračovala, jsem říkala, že co jiného budu dělat, tak co ještě můžu, tak začnu se učit, jako troška si. Ale pak mě to do toho vtáhlo a začala jsem uvažovat o tom, jak to tedy jako opravdu je, jak probíhají ty jednotlivé procesy, když je člověk nemocný, alebo když jako je v depresi a co to vlastně způsobuje, jakým způsobem se můžeme dostat z toho ven. Jo? A jsem hodně toho nastudovala a musím říct, že jsem si našla takový klíč, jak si pomoct i z té nemoci. A ten klíč najdeme ve vaší nový knize, že jo? A ty knižna, najdete moje nové knize, ano. První díly o tom popisuju tu situaci, které jsem byla vystavená, protože mě ještě opustil do toho partner, protože to už nedával tu nemoc se mnou. Že nechtěl být s tou nemocnou ženou, tak ještě odešel von, takže jsem musela, měla jsem to troška znásobené, ten celý příběh. A tak jsem se skutečně potřebovala jako vyléčit. Takže první díl je o tom a druhý díl je o tom, jak si nastavit ten šťastný život a jak si ho udržet. 21 dní se ta kniha jmenuje a já teďka jsem se chtěla zeptat na ten klíč a trošku se obávám, že nemůžu, protože bych spoilerovala knihu. A ona je moc čerstvá, takže to my úplně tak jako nemůžeme, ale... Ne, to nevadí, tak se můžete zeptat tak, jinak. Ne, tak mi řekněte třeba ten jeden bod a my si ty ostatní dočteme, že jo? No. Určitě. Co třeba tak nějak jako... Tak když vám je hodně špatně, nejlépe je to dostat ze sebe ven jako různými způsoby. Například, že si vezmete kus papíru a tušku a napíšete všechno, co se souvisí s tím, jak se máte, jak se cítíte. Aha. To znamená všechno ven, dostat to ven ze sebe. No, a odkládat si to postupně. Odkládat si to, psát si to, možná do takový deníček. Já ho doteďka mám a píšu si samozřejmě taky jako ještě stále ten deníček. Ale tam, když jsem jako byla na tom hodně špatně, tak jsem si ptala každý den, prostě jsem to dostala za sebe ven. Mm-hmm. A pak například hodně pomůže si dát 5 bodů, za co jsem ten den vděčný. Jo, to říká hodně lidí. Jo, večer sednout a říct, dneska jsem vděčný za to. Jo, a hodně důležité je, jak si nastavit tu mysl, jak ráno vstáváte, že se těšíte, nebo netěšíte, jo, prostě. Hodně důležité je například dýchací cvičení, jako vydechávat se postupně. Jako, samozřejmě mnozí by říkali, ježmarja, na to nemám čas. Jako, nemáš na to čas, tak si na to čas najdi, je to o tobě. Protože pak toho času můžeš mít až moc. Přesně na tak, no, ano. Je to i o tom, že člověk si musí uvědomit, co se stalo v minulosti, když teda přišla ta nemoc a odpustí lidem, kteří mu ublížili a sobě třeba. Jo, to je zásadně taky, ano, je to taky jedno z těch aspektů, ale třeba si uvědomit, že každé rozhodnutí, které děláte vy a někdo jiný, nemůžete za to někoho vinit, že například jako žije s váma, že je to idiot, alebo prostě, že prostě máte blbého souseda, ten za to taky nemůže, ale prostě je to vaše rozhodnutí, jako jak k němu přistupujete, alebo zda žijete s tím člověkem, že jste chodili na tu školu, to je všechno u vás, jo, prostě, ale smířit se s tím, jo, je to tak, protože minulost nemůžete změnit, budoucnost ještě nedohlednu. Jediné, co je důležité, je teď a tady. To znamená, teďka jsem s váma, jsem strašně ráda, že jsem s váma a užívám si to strašně. Je Adriana Krnáčová teď jiná, než byla Adriana Krnáčová třeba na tom magistrátu? Ano, musí být jiná. Je lepší? Je jiná. Já si nemyslím, že byla horší, ale prostě v tom prostředí bych já nepřežila. Už teď. Takže je něžnější? Empatičtější možná a taková, že opravdu si říká, že co nechce a s jakýma lidma se nechce potkávat. Mm-hmm. A říká si, že co chce a s jakýma lidma velice ráda tráví čas. Zmínila se třeba, no chápu, že už nemůžete vychovávat svoje děti, že už jsou veliký, ale je něco, co jste jim vlastně po této zkušenosti řekla, že si musí zapamatovat, že byste byla ráda, kdyby si odnesli z vašeho příkladu? Mm-mm. Ne.
To se nedá. Já jsem udělala genetické testy, genetiku mám v pořádku, ono to je skutečně způsobeno tím prostředím a prostě tím, co jsem prožívala. Nic jsem jim špatného neodevzdala, ale samozřejmě jsem jim každému z nich dala knížku. 21 dní, ten název je proč takovýhle? 21 dní, ano, proč? Protože prostě je dokázáno, že když 21 dní budete dělat některé postupy, tak jste schopna přepsat si ten program, který máte v hlavě. No. Například prostě jsou lidi, kteří neustále mají stejné partnery, podobné partnery, vždycky přijdou, ježišmarja, zase jsem toho. To je ten program, který máte v hlavě. To se dá jako změnit. Jo? Velice často je to, se ti to táhnete z minulosti, z dětství, ještě jako máte strach z bytí opuštěná, anebo tak, takže reagujete na toho svého partnera jiným způsobem. Takže tam je bambilion prostě důvodů. A někdy je dobré se podívat na to vnitřní dítě, které máte v sobě a v podstatě si ho tak jako vzít do náruče a si ho pochovat, že nebo všechno bude dobře. Zní to velice primitivně, jenomže je to krásně, akorát jenom od Adriany Krnáčové tohle slyšet, promiň, to je fakt divný, jako, ale slyším to hrozně ráda. Jo, takže, ano, tak je to taková určitý způsob, jak se srovnat s tou minulostí a vykročit potom do budoucnosti jinak, jo? Abyste přerušili jako ty takzvané ty vzorce chování, které determinují potom tu nepříjemnost, kterou máte jako v současné době. Ale samozřejmě každý na to jde jinak, ale já jsem to popsala tak, jak jsem to dělala já, když jsem byla jako nemocná, protože to je, nebo máte 60 tisíc myšlenek denně, to si představte, že vám to sviští hlavou a to jenom kvůli tomu, že ten pravý mozek nemá co dělat. Jo? Jasně. A vy jako prostě pak máte z něčeho obavy, co ani nenastane. Aha. Podle určité studie jako Univerzity Pennsylvania 92% všech obav se nikdy nenaplní ani. Je. Máte z něčeho strach, co vůbec ani není důvod mít strach, jo, prostě, ale máte to v sobě. No a to se dá všechno prostě odbourat postupně. Tak to se rozvíte, 21 dní, ale pozor, vy jste napsala ještě předtím knihu, už jsme ji tak naťukli, Spupnost, což je takový jako politický thriller. A já se přiznám, já jsem si myslela, že to neřeknu, vy jste mě tím trošku naštala, protože já jsem teďka právě jako uprostřed toho thrilleru. No ne, a já tam furt hledám jakoby ty skutečné figury, protože někteří mně přijdou, že to jsou jako naprosto jasně napsaný lidi podle nějaké předlohy. Někteří si říkám, ty jsou možná vymyšlený, no možná ne, který to byly, teď aby člověk jako přemýšlel, možná i googloval, možná i k tomu mě donutíte. Ale je to fakt napínavá věc. A vy chystáte druhý díl. Jo. A kdy budeme tak nějak jako se moc těšit? No, popravdě, jak jsem vám už říkala, tak ten dozimetr, akce Dozimetr mi do toho troška hodil vidle. Já jsem to měla jinak nastavené, ale bylo by škoda to tam nepromítnout. Jsem si myslela, že musím ale najít ten způsob, aby to bylo organické, aby to vyplynulo jedno z druhého. A nebude to přímé navazování na tu první knížku, na ten první díl, bude to volné pokračování. A v první řadě odpovídám na otázku, že a jsem si odpovídám tou knížkou na otázku, že kolik máme psychopatů v politice. Alebo teda zda jsme si na to už navykli. A může dělat politiku člověk, který není psychopat? No tak já jsem psychopat určitě nebyla. No jo, no. A ani nejsem, předpokládám. 4 roky a no, už tam nechcete, ne, ne, nebo? No tak právě proto, že to prostředí zná. Budou prezidentské volby. Jak to vidíte? Komplikovaně. Že jo? No. A tak máme nějakýho typa, kterýho bychom tam jako rádi viděli, nebo? No. Chceme tam ženu? Mně by se celkem líbila i žena, aby to uklidnila ten celý jako ten chlapský nějaký to. Ten člověk by měl být zdravý, měl by být zdravé myšlenky, měl by spojovat ty lidi. Měl by mít aspoň nějaké základní vlastnost, jako teda základní vědomost o tom, jak funguje stát. I v mezinárodních souvislostech aspoň jeden cizí jazyk by byl fajn. No a pak by měl být milý a dobrý. Aha. No a
Od nej. Já teďka přemýšlím z těch jako tím pádem, jako teď začneme se nám to vylučovací taky... metodou. Přesně, a teď tam máme ještě jednoho člověka, který zatím neřekl, že kandidovat. A doufám, že ani všichni... nikdy neřekne. Myslíte si, že neřekne? Já doufám, že nikdy neřekne, že to neřekne. A přesto to vypadá podle předvolebních výzkumů, že Andrej Babiš vyhraje prezidentské volby. Nevím, no, já už jsem stará na to, abych se stěhovala někam jinam. Bylo by to tak, že byste se odstěhovala? Ne, to říkám, už jsem stará na to, abych se někam stěhovala. A co vy a kandidatura na prezidentku někdy v budoucnosti? No, to bych si musela velice rozmyslet. Dobře. Zatím budu pomáhat lidem, aby se stali šťastnějšími. Já vám děkuju, že jste přišla. Já děkuju taky. Jsem vůbec nekroutila hlavou nad tím, co říkáte, protože se mi to opravdu líbí. A jste pro mě jeden z nejvíc překvapivých hostů, kterého jsem tady měla. Děkuju, že jste přišla. Děkuju taky. Adriana Krnáčová.